Čau, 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 zdraví vás Jake a Domimaru a vítejte u dalšího expení vrhovku. Za Gobliny hrajeme tady Cataclysm, patch 4.3.0 a můžeme pokračovat tady, kde jsme minule skončili. Ještě, kde je tady Warlock? Jo, tady. Já taky jsem se natrénoval. Jo, jsem level 5, takže budu mít takový to, že nebudu vidět, až to úplně super. Steel se to jmenuje. Ale bych jen našel ještě toho trenéra. Kde trenér, nevíš? Co seš? Já už ho vidím. Já mám na mapě celou dobu. Taká ta ženská. Tady seš. Dobře, já. No, tak pojďme. Tak já se beru teda ty věci, které tam musíme brát. Už to nejde otevřít. První je generátor. Hej, a co kdybychom dali grupu? Jo, aha. Já tě nemám v přátelích. Počkej. Tak si mě tam přijde a jdu vodu. Klikni na mě jenom a dej add the friends. Já vím. Ale pojďme, já už mám skoro celý quest. Já nevím ani, kde se to bere. Hnedka tam vevnitř. Aha. To musíš jak kdyby vyhodit tady tu kravinu do vzduchu. A jo. Mm, Super. uvidíš. Už prší. Ještě potřebuju jeden overload a jeden KTC. Tak běž tam dovnitř a tam je defection general, tak. Pak jdi do vrchního patra, tam máš takovou postel a ještě něco. A potom klikneš. Uvidíme ještě Deadwinga. Teďka myslím, že teďka už ne. Potom na 40. levelu. Jsem dostal nějaký item. Už to máš? Počkej. Prostě Tady postel, všecko. takový generátor, pak ve vrchní patře postel, pak tam ještě něco dole. A pak půjdeš tady za mnou a klikneš ten přístroj. Já klikám na tu postel a burning. Jo, už dobrý. Jestli ti chybí už jenom jedno, tak vyjdi ven. Jo, už jsem to všechno rozbil. Ale když ti chybí ještě jedno, tak pojď ven. To auto je hrozné. Tak tam nejezdí autem. A klikni tady na ten přístroj, co je tady. Musím asi vysednout, že jo? Jo. Už to má... Tak... Pojď za mnou. Teda pojď za mnou. Furt nějaký KTC musím mít. Tak pojď. Tady na to si klikl, ok. Teďka... Nebo počkej, ještě tady je nějaká zářivka. No tady. A jo, už mám komplet. Dobře, tak to běž odevzdat a pak jdi do auta. Teďka jsme dělali, nevím co, prostě ale natačíme a udělali jsme úplný hovno. Já doufám, že se dostaneme o toho prostoru pryč, protože už jsme level 5. Máš life saving, Jo. tak si nasadí do auta, pojď. Už bych chtěl toho ostrova pryč, už tady to nemám rád tu lokaci. No však teďka už půjdem. Kam jedeš? Já jedu po silnici. No a co, to je pomalejší. Jedem do přístavu nebo kam? Jo, jedem k lodi. Tady je buračka. Je takový balón tady, no. Taká buračka tam. Teďka kud nás tam dostat. Vidíš už tam tu loď? Jo, vím, kde to je. Teďka bacha, juhu. Toto bych chtěl taky v reálu takhle tak jezdit. Takový úplně super silnice tady jsou, to už jsem v životě neviděl. Kudy. Dělej.
To, jako to auto už přijdem. Jo, to přijdem. Kam jedeš, ty vogo? Nevím, ale chci do vody. Tak nějak vylez. Pojď tady za mnou. Lol, já normálně vyjedu z testu a skončím ve vodě. Ty vole, kde seš? Jo, Tady. pojď za mnou. No teďka budem držet hubu, protože tam bude, jak se to jmenuje, Právo. Cinematics prostě. Aha, cinematic. A než mám počkej, Jo, mám complete, tak já teďka už držím hubu. A dívám taky. se. No teďka mi to načítá, takže to s mojím nahráváním bude trochu trvat. Ty vole, to načítá pomalu, když nahrávám. This is all your fault. We were supposed to have these stupid slaves to Kalimdor days ago. I'm not taking the fall for this one. You're the one who got us lost. What does it matter? Gallywitz is gonna have both our heads. Shh. Did you hear that? Captain, who are they? It doesn't matter. Our orders are to capture the Horde target at all costs. No witnesses. Abandon ship! Make for the escape pod! Get out! Don't leave us down here, please! Don't leave us! Come back! Já už živej. No, mě teďka teprve keca něco. Protože jsem na pompu jdeme. Teďka ti upával. Tak ale teďka tvoje, no už mě resuje. Jo, rovně ukradl auto. No, tak auto už nemáš, teďka si spal do vody, co čekáš? Počkej, kde je ten Ika? To on? Tak jako dobrá animace docela. Jedna z válek Guardy Alliance, na divném místě, no tak na přelomu Kalimdoru a Esther Kingdom, co? Ne, to bylo někde úplně v říti. Po mně jde žralok, to je v říti ale. Já mám sbírat nějaké trosky. Cože, ty nemáš lovit gobliny? Ne, Goblin Survival. No to nejsou trosky, to jsou jako prostě... Co to? To nejsou Aha. trosky, no. To jsou uvěznění. Aha. Děkuji, že to děláš i za mě. Pojďme blízko sebe. Hej, já mám poštu normálně nějakou. Jo, já jsem vlastně ještě nevyzvedl to, co jsem si poslal, ale já to nepotřebuju vůbec. Nechal, proč se posíláš to úplně k hovnu. Jo no, taky 50 stříbrný, že jo. Mhm. Už to máš? Já už jako jdu odezdat. No taky. A potřebuju post. Tady je mailbox hnedka na pláži. Plně jako normálně, oni si to roztokovali a první co udělají, jak se tady poštaví poštu. Aby kdyby nám ho někdo napsal, aby to mohli vědět. Aha. Je tady ten král, nebo ten zemřel naštěstí? Jaký král, ten tady je.
Ježišmarja. Careful out there. Makes sense. Move it. Kde je ta posta? Co to meleš? Kde je ta pošta? Tam někde hnedka na pláži. Musím najít. Taková červená krabice. Na tyčce a má tam takovou značku dopisu. Už jsi viděl? Jo, Já furt na mapě. Já to chci vidět. Jo, já bych to mohl taky sírt. Tak, mailbox. A už ho vím. $53. Kolik mám teďka? Kolik máš peněz? Já 60. Fakt. jo, 8, to mi vážně stačí. Jako jest. Já už aspoň vystřeluji opice do vzduchu. Já chci dneska do 10. level, takže bude trošku asi tak 5-6 partů. Mhm. Jo, taková opice. Další pička. Hodím banána, vybuchne. Úplně normálně, jako v reálu. Kolik máš těch opic? Já už 5. Nevím, 3. Pak ještě zabij raptory a zbyde